To byl velký skok. Kristina palí, ty mrazím si z svého malého červeného čůraka. A kde ta věc má být? Nie, řekl, že to má být blízko výzkumné stanice. Táhle výzkumná stanice. Ach, drobky. Tohle nemůže být dobré. Oší, jak stojí. Co se stalo tady? Tyhle chlapi byli roztrhaní na kusy. Viděla jsem zvířata méně brutální než tohle. Co anebo kdo to mohl udělat? To pravděpodobně. Dobře, Moxie, vstaň, Millie, zakryj vchody. Mám to tady. Ano, pane. Hej, máš ho, Mox? Ano, pane. Dobře, pojďme s ní udělat nějaký svíčářský sír. Asi potkal svůj zápas. Jste hovno v pekle, polární děvka. Dobrá práce, Moxie. A teď půjdeme pryč tyhle zamrzlé Drž to, Blitz. Podívejte na tyto značky. Nebyly vyrobeny žádnými kulkami. A tady. Kousnutí. Shit. Co? Co je ten problém? Tahle děvka neběžela směrem k nám. Utíkal pryč. Z něčeho jiného. Koukni! Střel ho. Shit. Fakt, to je jak 10. No, možná tyhle jsou dobré. Oni nejsou, utíkej! Moxie, no tak. Pane, mohli byste nás odsud dostat? Zasraný krystal na západ. Co zdržuje, Blitz? No nemůžu to udělat, stále si na to zasranou věc zvykám. Boha. Sakra, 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 sakra. Je to chtíče. Nemůžeš to jen tak kurva. silou. Musíš s tím zacházet správně. Pohladit to. Já nevím jak, nikdy jsem v tohle sračku nebyl dobrý. Použij svůj jazyk. Jak to, že nevíš nějak na to? Moxie, jsem skurvenej top. Zkuste hláskovat abecedu. A, C, B. S tvým jazykem. To jsem věděl. A, B, C, a, D. Ach, prosatele. Sakra. Naučila jsem ho to. Můžeme jít, prosím? Sněste to, svině.